Takže radostný příběh je moje druhá knížka. První byl Neukojený milenec ve skleněné rakvi. A předtím jsem se věnoval hlavně psaní divadelních her, televizních a rozhlasových. Pak nám vrátili lesy, takže jsem se několik let staral o rodinný lesy a když se mi podařilo trošku dát dohromady, s pomocí odborníků zašetřit, vylepšit, postavit dva nové rybníky, tak přijela tetička z Ameriky a lesy prodala. Tak abych zaplašil tu bolest, tak jsem začal znova psát. A ten radostný příběh je příběh, jak bych to řekl, on se těžko říká o něčem, to člověk jako napsal. Je to dávná ozvěna, budoucí ozvěna dávných volání. Ty dávná volání, to jsou dávné příběhy, buď skutečné, nebo smyšlené o lásce, životě a smrti. A tenhle ten příběh, radostný příběh, je budoucí ozvěnou těchto dávných volání. A je to příběh o cestě a zkoušce, o cestě a zkoušce dospělosti. Mladý hrdina je 15-letý poutník, který na své cestě se pokouší zachránit dědečka ze senior města, kam polovině 21. století jsou odsouvány všichni staří lidé. Boje o svou lásku a během té pouti se mu podaří přijít o panictví během jednoho dne a jedné noci, počít dítě, zapřít dědečka, zřeknout se rodičů, málem zabít člověka a pokusit se o sebevraždu. Navzdory tomu však je ten příběh, ta jeho pouť, radostným příběhem o hledání lásky, krásy a naděje.